Epická hudba. Ahoj lidi, nazdar, já vás zdravím. Klepu pravicí. Tady je Arnagel a vítám vás u této krásné hry Assassin's Creed 3. Ano, je to tak. Dostal jsem tuto hru jako dárek od kluka. Ten kluk bohužel nemá kanál, bavili jsme se. Nevím proč. Dneska má skoro každý. Nicméně dolů dám do popisku videa, vlastně je to takový jeho kanál, dejme tomu. Takže pokud byste se chtěli kouknout, tak jako reklama na začátek, můžete se sem kouknout. Mně se tam líbila terárie. Přiznám se, je to tak. Ten člověk umí dobře nahrávat terárie. Jinak teda zpátky k naší hře. Já vás zdravím u další hry, dneska je to Assassin 3. A jakmile jsem dostal tuto hru, okamžitě jsem se zavázal k tomu, osobně, ne, že bych nějaký nátlak nebo něco takového, ale sám jsem řekl, že ji začnu natáčet. A když ji začnu natáčet, tak ji začnu natáčet, ne? Tak, a budu natáčet úplně všechno. Bude to všechny možný kraviny, co tam budu dělat. Úplně všechno. Takže si dáme hru. Už jsem ji zkoušel. Zkoušel jsem část. Do nějaký části jsem to dohrál. Ale nedohrál jsem to nějak daleko a nedohrál jsem to celý, protože nevím, chci si prostě to nejlepší nechat k vám. Zkusil jsem si začátek, protože jsem byl nedočkavej, ale nemohl jsem natáčet. Takový to, tak tady je ten koláč, ho nemůžu sníst, tak kousek. Ne. Tak jo. Tak ještě kousek, tak ještě, no tak. Tak jsem si dal kousek. Tak jo, nicméně, pustíme se do té hry? Pustíme. Desmond. Nejsem Desmond. Já jsem... Arnošt. Nepodporuje to diakritiku. První chyba. Chose to deny. It nearly cost him.
Spoiler, povede se jim to. Přečetl jsem rok 2012. Jí. Když to vpravuje můj otec. Já tomu stejně nevěřím, jako to, tu ukázku jsem viděl. Ale je to můj otec. Jinak, pokud se na tady to koukáte a neviděli jste předchozí díly Assassina, tak je to úplně jedno. Protože co jsem tak na to koukal, tak si myslím, že Assassin 3 jde hra bez toho, aniž byste znali předchozí díly. Nicméně, všude máte na internetu napsaný, co, kde, jak se stalo, máte tam popisky, doufám, že to řeknu správně, Relevationu, Brotherhoodu, dvojek, jedniček, všechno je tam na internetu, takže osobně jsem třeba nehrál Relevations, doufám, že to říkám správně, a protože prostě k tomu nemám přístup, tak jsem šel na internet, přečet jsem si to a ono tam prakticky stejně nic moc nestalo, co jsem tak čet. Jinak se mi líbí, jak vylepšili grafiku. Vylepšili v Brotherhoodech a tady taky. To je krásná. Co se mi líbí. Co slunce, už není, tak nic. No, ta baterka mě, no, ta tečka u toho mě je fakt užitečná. V Brotherhoodech aspoň svítila. Tak, čau kucí. Půk. Koukneme se na krásné grafity. No hope. To je dobrý grafit. A náhodou tady na té zdi je tenhle grafit. Krásné malůvky. Máme zlatou jeskyni. Alenka v říši divu? Hrál jsem jenom tu hru. Takže fajn, kde jsme? Jsme za graffiti, to je důležitý. Co to bylo? No, já můžu běhat. Choď, tak ne. Jdu sem. Já jsem měl jít. Se líbí, jak vždycky, když si neví rady, tak zvedne to jabko. A ono něco udělá. A v tu chvíli si ví rady. Myslím, že jsme tady. Ano. Taková velká díra. S dveřma. Černý šutr. Jak se vždycky rozsvítí to světlo tady? Já u sebe nic nemám, ale jako... Ne, u sebe nemám ani tu tyčku. Bože. Logika her. Hele, Tetris. Vem si kostku. Budeme si hrát Tetris. 3D Tetris. O, to budou dobrý Tetris. Jsi s ní chtěl hrát. To je trapka, tě. On jí zahodí do nějakého stroje. Který spustí záhadný světlo bez světel. Já dobře, už je tam něco, co vyzařuje světlo. Tak fajn. To vypadá jak ve hře Wiggles. Trpaslíci v jeskyních. Tak jo. To je krása. Můžu si s tím hrát. Co je zatím? The key. Synu, pane, co? To dává smysl. Collapsed and entered into a fugue state.
jdu se mlátit do rukou. Jo, dobrý postřeh. Poběžím. Už proto běží. Skočím proto. Tak ne. Super, takže takový trénink. Mám rád takové místa. Protože nemám je rád, jsou divný. A takový začáteční test. Prakticky celou dobu tady držím jenom pravý tlačítko myši a shift. A mačkám klávesy VASD. Skoč. Jsi šikovnej. Šikulka, mám tě rád, jsi můj syn. Protože jsi toho divnýho týpka svou sama. Kam se mám dostat? Sem. Dobře. Tak, tě dál. Tak ne. Protože on to prožívá mi nějaké a to tam je. Nejspíš. Pomyslně. Dobře, on tam není, ale to nevadí. Ale týpek. Já zmáčkl jenom levý tlačítko, on by skočí tak daleko. Dobře, já. To je zajímavý, já nejí skočím a on se vykrvácí a začne se válet na zemi. Přeskočit díru. To jsem rád, jsem si přeskočil díru. Hop. To už bylo trošku těžší. Ale dobře. Hop. Zvládl jsem to. Hemší kulka. Teď už plám po okně. Zvláštní svět. V tom bych nechtěl žít. Hop. I believe I can fly. I believe I can transform myself. Tak ne. Nemám zbraň, nemám nic. To je fakt dobrý, co mi to staví před barákem. Před barákem. Barák se mi staví před očima. Jak se ta textura staví? Super, opera. Nemám rád operu. Seká se víc jak Mozilla. A Chrome. Ne. Proč nemůžeš běžet? Můžu používat rychlou chůzi. A vlastně nemůžu. Ne, Angličani jsou takový honosný. Tady vidím starý prd, já vám to řeknu takhle. Královské divadlo, to jsem z toho zrušený. Já jsem z toho ještě víc zrušený. Já chci escape a nastavení. Tohleto nastavení je strašně zvláštní, nebo jako to menu. Či než se v tom zorientuju, tak... Tak mě spustí operu. Obraz. Kvalita. Rozlišení. To takhle jako... To zesvětlit? Obecné. Jas.
Fajn, tak byl na 500, tak ho dáme teďko na 8. Na chvilku. Jo, připadám si jak šedá myš. Tak to ne, to už je trošku moc. Obecné. Jas. No to bude taky jak šedá myš, ale tak to nevadí. Jo, to je správně. Uhni. Uhni. Jako jo, uhni. Se líbí takový to. You're asked to kindly find your seat. Byl bych tak hodný, kdybyste míru milovně si našli z míst. No, ono to není míru milovně, ale v tom stylu. I see him. Koho vidím? Asi jo. Takový neviditelný. Yes, I see him. Chtěl bych mít jeho zrak. Kouknout se přes celý hlediště. Přes celý... Ne, divadlo, operu. Jděte si místo. Staň. Uhni. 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 No ty už ani neuhýbej. Staň na místě aspoň. Proč nemůžu aspoň teďko běhat? Jo, a tohle to mě dává přesně smysl, víte co? Je tam opera, on si tam mele, to chápu, ale lidi tady jako mě vůbec nevidějí. No ty mě nevidějí, ale ty dole? Čau, kucí. Jo, stávají nějak divně. Už tak jako hromadně, takže spíš se jim chce na záchod. Hop, skoč tam. Oh. Děkuju. Taparaparí, taparaparů. Čau, ženská. Jsem takový neviditelný, víte co, úplně... Prostě... Ninja. Přesně, já nejsem asasín, já jsem ninja. Tak. Dejte se do zákulisí. Vypáčit zámek. Jo, nová schopnost. Fajn, budu s ním točit, tak pošuk. Tohle je strašně složitý. Pokud mě mečkejte, tak jo, dobrý. Fajn, v pohodě. Co mě říká vypáčit, tomu se říká odemknout. Používám běžně, když chodím domů. On se koukl, jak jsem přišel. Pozor! To mě říká, kdo to pozor. Už mě nikdo nevidí. Jsem tak neviditelný. Přeskáču celou operu, abych se dostal k týpkovi. Dej si trošku pálenky, to ti dodá kuráž. Skoč, pálenko. Hop. Skoč, pálenko. Jeremy dneska hraje jak o život. Nevím, ani ne. Vyhrál o život, bylo by to trošku jiný. Třeba s Coltem a s jedním nábojem? Jsem hodnej. No, ten to na mě nepráskne. Ten tam bude stát u té mrtvoly a oni pak řeknou, a kdo to byl? Já nevím, no, tak půjdeš ty na popravu. Byl to hejtem, byl to hejtem. Je mi to jasný. Prděla mě podrazí.
Takže rychle. A přímo když jsem přišel do toho checkpointu, tak najednou začal hluk. Over there. Těsně vedle. Děkuju, děkuju, hele už nemusím očkat shift. To je celkem dobrý, v téhle hře už nepoužíváte prakticky shift? Používají se jiný. What are those men doing there? Uhni. Děkuju. Takový hodný. Co oni tady zbalej každýho druhýho týpka, ty. Zelenokabátníci. Ale já tady projdu. A tenhle očividně taky. Kam jdete? Jasně, takový neviditelný, víte co, takový to, zakryjete si obličej a děláte, že se drbete. Musím se dostat pryč, je to příliš jasno, musím na vzduch. Se nepustím vás, dokud se neuklidníte. Tak. Ale mě pustí. Uhni. To dává smysl, všechny tam nechají, jenom mě pustí. No, mě to tak nějak nebavilo. Příště by to chtělo víc. Nevím, procítěně? Bright, co jsem měl teďko v učebnici angličtiny, tady tu místnost, ulici, tu Bright. A já skončil v tom Bostonu. Mám pocit. Jo, skončil jsem v tom Bostonu. Tak fajn. Mister končená plná synchronizace. Jak bych to mohl pokazit? By the way, to mě nikdy nenapadlo, že vlastně by tam mohl být v těch skladech těch předchůdců, že bychom mohli někde objevit něco, jako co nám nedává smysl. Vždycky, když jsem přemýšlel o nějaký záhadě, tak mě napadla záhada, jakože by tam mohlo být něco jako kouzelná zbraň, nástroj, nevím, plácnou oděv, ale nic, co neznáme, co má neznámý účel. Nic, co by mohlo, o čem by se mohli říct, použijeme to na orání nebo na něco jiného, na nic, co známe prostě. Ani plácnu na zastavení slunce. Trocha čerstvého vzduchu by bodla. To věřím. Já
si ti chci kouknout takhle na to? Ne, jsem ne. Ti chci kouknout sem na ruku. Tak asi ne, očividně. Si ho můžu poslechnout, jo? Oka, to mě nezajímá. Si mu chci kouknout na tu ruku, protože já tam vidím. Zdá se mi to, nebo... Ale s tobou mluvit nebudu. Chci vidět? Já myslím, že to je znak asasinů. Co má na té ruce jako přesku. Ale očividně není. Vlastně budu hrát kostky, já nemám ani korunu, ale budu hrát kostky. Čerstvý vzduch, krása. Hej, dobře on. Co dělá srandu, já tady budu mlátit nějakýho bužáka. Tak pojď. Krytí. Pojď, já si chci podrbat na hlavě, já to nemůžu, když je šance, že na mě zautočíš. Dobrý. Jsem šikovnej, já už jsem vykryl. A to musím držet. Fajn, jako co mám dělat teďko? Když podržíte Ečko. Držíme Ečko. Držíme Ečko. Jako... Děláte si srandu, mě to nic nepočítá. Fajn, druhá ruka, lepší. Jako proč je to nepočítáte krytí, to nechápu. Kryt. Lepšího nemáš, než to vykrytí tou rukou takhle jako, Asi ne, tak si tady budeme takhle fapovat dvěma rukama každý jednou. On ten zvuk je podobný. Praž ho, něco mu udělej. Zlomu vás. Vyřízni mu srdce. Já to se mě líbilo. Já musím to mačkat opakovaně. Ha. Bude sranda. Ha. Dostaneš před tečku. Tak jo. Ečko vykryju. Tak pojď. Ečko vykryju a praštím. Jo, tady ty komba miluju. To dostal taky potla mě. Tak pojď, dělej. Dělám zase kombo. Ej, krásný. A zase... To si děláš srandu, to mohlo hodně bolet. Srabe kulovej. No tak nožíček. Takže fajn, tak to chci vidět. Pojď na mě. Ečko a space. A mám tvůj nožíček. Explain yourself at once, Mr. Kenway. These four...
Krása, krása. Jdeme ti pokyte. Jo, nemáš respekt, bohal si kníra. Jenom zakývá. Jo, jasně, pohodě, klid. Have a nice day, buddy. Se líbí, jak tak jako už tím gripem vezme tu flašku na léto, tak divně přes ten kloup. Ne, tohle bylo zamčený. Si pamatuju, ne, jak jít dolů. Tupče. Tak, nicméně, čas nadešel. Pro konec této epizody, já se budu modlit, že ten zvuk je správný a já jsem ho doufám nastavil správně. Jako, já, ne, doufám, já vím, že jsem ho nastavil správně, ale jestli bude stejně nahlas, tak se uškrtím. Přiškrtím se na místě. Takže já se s vámi loučím, pro tuto chvíli vypínám Assassina a já teda momentálně teď mířím na natáčení. Tak se mějte a doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud se vám díl líbil, dejte like. A pokud máte nějaké otázky, tak dole jsou komentáře a čtu všechno. Tak se mějte hezky. Zatím ahoj.